Takže vítáme vás u dalšího dílu po hodně dlouhé době našeho Game Shocku. Dneska jsme se přišli podívat do vývojového studia, jednoho nejmenovaného studia. Jak tam vlastně mají testry, budeme mluvit s testrem, budeme mluvit s vývojářem a budeme mluvit taky s hlavním manažerem. Takže to bude docela velká obsáhlá recenze, si myslím. Takže my se budeme podívat do testovacího centra, kde právě, že jeden z jejich nejlepších testrů testuje jednu z těch her, Stalker, novej. Takže se podíváme, zeptáme se na nějaký ty dojmy, podíváme se na nějaký záznam z té hry, který ještě není doporučený nebo jakoby je zakázaný, takže budeme vlastně jakoby krást jako v kině, no, tak uvidíme. Takže jo. Takže jsme tady a vidíme, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tady máme jednou teda z těch předních testrů tady. Tady vidíte pracoviště. Jsme studio GSC Game World. Já jsem tester studia GSC Game World. Tady vidíme, jak prostě neúnavně testují jídlo, pití, nikam se odchází, i do bažanta se močí. Vidíte krásně. Teď si ukážeme teda nějaké záběry z té hry, takhle na chvilinku. Takže... A vy nám teda můžete něco říct o té hře, jak to teda probíhá ten in-game? Tady probíhá vlastně, testuju, jestli všechno funguje jak má, jestli někam nezapadnu, neskočím a nezaseknu se, jo, takže musí ten hráč pořád propouvat, aby se někde nezasek a kdyby se to uložil, tak aby se nezasek, že jo. A zkoumám, jestli všude všechno funguje, jde otevřít, lékárničky jdou sebrat, jo, jestli něco. Jasně, takže klasická testovací práce. Nějaký programové chyby, no. A co jako zážitek z této hry, jak to jako vypadá? Tak je to zatím, graficky sice jsme tolik nepokročili, ale rozhodně hratelnostně jsme zase pokročili, zase je to o něco pestřejší. Zase to už vidíme tam pěkné nový příběh. My jsme to nějak neměnili, protože hráči byli spokojení s předchozími díly, jo. A co ta optimalizace, jak se na netu uvádí, že ta není až tak moc slibná pro ty hráči, kteří nemají až tak nadupané PC, VC. To se stávalo u minulých 2 dílů, ale u Call of Pripyat už by neměl být problém s optimalizací. By neměl být problém. Teď tady vidíme, že tady máme nějakou pasáž někde v přírodě, v tom otevřeným. Ano, je to stále zóna kolem. Takže vlastně ten příběh je stále jakoby stejný. Stále se napodobuje, zase Dobrá. je vymyšlen nový. My jsme slyšeli, že jakoby všichni tadyhle většina jako lidí tadyhle z vaší firmy si nemůže jakoby se nerada prostě natáčí jakoby veřejně na kameru. My jsme měli teda taky zakázáno ukázat jako natáčet, ale tak přece mezi náma dvěma přece těm si můžeme jako trochu, ne? Můžu jako jenom takhle. Takže jak jsme tady ty kámoši, tak nám ji ukáže, že jo? Bože, on nemá tvář. Ježišmar. Co to? Bože. Bože, co se to tam stalo? On neměl tvář. On byl bez tváře. To budeme řečit za tím vývojářem. Takže jedeme opět online. Na chvíli nám to vypadlo, musíme se vrátit. Takže teď se budeme podat do vývojářského centra nejenom vývojáře. Vypadá to, jak se prostě hra vyvíjí, se zeptáme a takové ty novinky věci. Dobrý den. Dobrý den. No, tak tady máme asi nemocného, tak mě prosím vás nenakažte, jo. Já jsem teďkom z dovolený přijel. My jsme teďko mluvili s vaším testrem hlavním, byl takový podivnější. Nevím jako, co se má dít. Takže to je jedno prostě, měli jsme tam nějaký incident, ale nějak jsme to pořešili. Že by nás zajímalo, jako, jak se takováhle hra vyvíjí, jako, jak dlouho, jak vám to trvalo a co je k tomu potřeba, kolik to stálo, znáte to, chceme vědět úplně všechno. Že už to není jako minulosti, že se potřebuje tolik programátorů, jsou tu hlavně, se tvoří z textur hra, jo? Ano. Tvoří se textury, někdo vytvoří modely, na tom se vytvoří textury, vytvoří se svět, editář nám vyvíjí svět potom, jo? Z našich textur vytvořených. No a my takhle vyvíjíme prostředí a děláme ty různé ty
starý baráky z plechový, jo, různě si to spojíme. Když tak tohle to je loď, ale to je necháváme se inspirovat, ano, s loďma. Ano, jako v pořádku, no. Ano, vytváříme lodě, různé paneláky. A jako, jak je to jakoby finančně náročné tohle? Je to nejfinanční část vytvořit to prostředí vlastně. Jo, dobré efekty, koukám, že i jako jste si s ohněm pohráli, s deštěm. Ano, to jsou efekty od Unreal Tournament Engine. Ano, takže to běží na engineu, ano. Ano. To je zajímavé, velice zajímavé. Já jsem teď, jak jsme byli tam ve vedlejší místnosti s vaším kolegou testrem, s vaším zaměstnancem, jsme s ním debatovali o tom, že vlastně většina z manažerského, a nejenom z manažerského, ale z celého vývojářského studia, jakoby chce být inkognito, neukáže svůj tvář, strašně. My jsme se ho tam teda prosili, jestli by on nám ukázal aspoň svůj tvář, ale došlo tam k nějakému, nevím, k nějaké závadě na kameře, protože... Nevím proč, jestli to bude tou zón. No, nevím, ale já jsem jako v pořádku ještě docela, já vám tu tvář můžu klidně ukázat. Jo, protože on jako, tam jsem zažil trošku takový šok, ale to byl určitě váš joke, takže... Všichni z jednoho místa. Nějaký tyhle ty vaše, oni tyhle ty hackři strašně srandovně, jako nevím, to byl nějaký asi Adobe After Effect, nebo na kameře se mi zamlžila čočka, nebo já nevím. Takže jako mezi náma dvěma, že můžete aspoň trošku ukázat, víte co, já bych, to by byl solo kapr, jako. Bylo jako... Pane, Pejtiše, to je zase nějaký joke, ne? Ještě? Tyhle, dostalo se mi to na ruku, to pálí. Tyhle, musím pryč. Sakra, to pálí. Tyhle, Johne, mám z toho spálenou ruku. Úplně strašně rychle. Počkej, dáme si pauzu chvíli, až půjdem za tím manažerem. Tyhle, tak se to zahojilo. Strašně to pálilo. Dali mi náplast. Na prdel, taky. Takže se půjdeme podívat za tím manažerem, ať už jsme odstaď pryč, protože tahle recenze, tyhle, jako mně je jedno, že to bude solo kapr, ale prostě, já na to nemám nervy vůbec. Tak jdeme, Majku, pojď, jdeme za tím. Počkej, kudy jsou ty dveře? Tady. Dobrý den. Takže, já jsem teď chvíli trošku rozhozený. Jsme byli tam u vašeho testera, teď jsme byli tamhle u jednoho vašeho vývojáře a stali se tam nějaký strašný incidenty, jestli byste měli změnit management, protože máte hrozný lidi, tak doufám, že mi... No, já nevím, tady uvnitř se může dít lecos, ale venku si lidi nestěžují. Hrajou naše hry, já osobně předávám vydavatelství Eidos, naší hru a všichni jsou spokojení. Tak to je bombák, já si myslím, že vy manažeři jste úplně normální lidi, jsme už normální. Sice máte prachu jak sraček, vole, machrujete z Ferrari, vole, ale tak jsme prostě lidi, každý je člověk. Teď vidíme, že jste si tady pro nás připravili ukázku, ještě tadyhle nějakou... Ano, závěrečná ukázka, před vydáním našeho hry. Stalkera v Pripyat. Si tady koukneme na nějaký, teď to tady koukáme na pěkné nabíjení zbraní. U českých dodavatelů se bude prodávat na X-Zone a v CD Projektu. A jako kolik vás stálo všechna ta propagace, jako to je strašně nákladné? Propagace nás stála 1/3 vývoje hry. 1/3 vývoje, bože. Musí být strašné dělat také ty plagáty a... Aby musíme trošku tu komerci, pokud chceme, aby naše dobraná hra byla známá, musí být komerce prostě. Tak to je jasné, no. To je jasné. Já jenom ještě, když se vrátím k těm lidem, co jsem stalo, tady furt kolovala o vaší společnosti, že prostě stojíte strašně inkognito. Já jsem se teď jakoby osobně, doopravdy se přiznám osobně, i přes zákaz se setkal s dvěmi vašimi zaměstnanci. A jako nevím, co si mám myslet, protože teď jsem popálen nějakou sloučeninou kyseliny a nějakého slizu, nebo sekret spermat, nebo co to může být. A prvního ten se tam jakoby vypustil, jo. Normálně přistál kdysi nějaký talíř u našeho studia, našeho vlastně toho baráku, kde pracujeme, no a pak zase odletělo, ale...
Co to s námi udělalo? Proto já jsem si říkal, proč ty vaše hry jsou no. tak... Ale já se cítím skvěle. Já jsem si říkal, proč ty vaše hry jsou tak graficky vepředu strašně. No, to je jasné, jsme, tak jsme ale... napřed, no. Ale jako kyselina a vysublimovat tělo u vašeho testra, jako když vysublimuje, to je strašné. Že já si myslím, no, jako... taky hledáme zaměstnance, už nabíráme kdekoliv, jo. Takže já si myslím, že jako vy byste jako normální manažer, který prostě má ten styk s lidmama, byste se mohl k nám aspoň podívat na kameru, ne? Ale jo. To je problém. Takže já se to jmenuji, když tak Stejskal, dobrý den. Bože, co to je? Bože. Musím mít.